Dobrý den, mé jméno je Ondřej Hofman a jsem ze společnosti Bydly. Hledáte útěk z města nebo máte hospodářská zvířata? Tak právě pro vás tady mám rodinný dům se 2 hektary pozemku. Přízemí domu nalezneme garáž s kotelnou a dílnu. Na pozemku stojí dům vhodný pro podnikatelské záměry, ale je určen k rekonstrukci. V patře je obytná část domu a prostorná terasa. Chcete vidět víc? Můžete se domem projít i z pohodlí domova nebo třeba kanceláře. Moc pěkné, že? Dokážete si tady představit bydlet? Pokud ano, zavolejte mi a já vás tady rád provedu.